Takže zahrajeme si Bed Wars dneska a uvidíme. Takže už jsme tady, hrajeme teda po 4 a jsme červení. Jo. Takže jdem si sehnat nějaký věci hnedka. Tak, už to máme, takže vezmeme meč a vlnu jenom tak jakože na začátek. Tady si odložíme zlato. Tak teammate už pobestavuje, boom. Dobrý, tady slezem. Tak a dostavíme se k Diamond generátoru. Dobrý, teď tam spadnul týpek. Tak jsme tady. Tak skvělý, jsou tady 3 diamanty, já bych zatím jako nepokoušel bych to moc. Hlavně, že se máme cestu, takže boom, berem 3 diamanty. A počkáme ještě na jeden tady. Tak dobrý, máme 4 diamanty, běžíme zpátky. Tak máme 4 diamanty a koupíme tady 50%. Tak koupíme si nůžky, krumpáč. Tady. Dobrý, teď jsme mohli počkat. Tady naše 3 zlata, takže ještě jedno a můžeme si koupit lepší armor. Koupíme nejlepší rovnou a můžeme se jít podívat na střed. Jo. Takže žluťásci se na nás rozhodli jít. Dobrý, jdu se podívat tamhle za borcem. Na modrý, ale ti vypadají docela jako dobře. Že moc bych je nepokoušel. Tak boom, vypadá to, že chce jít fajtit. Tak, dobrý, zhodil jsem ho. A máme první kill, dobrý, teď jsme mrtví asi. No, dobrý. Tak to jsme umřeli a uvidíme, jaká bude situace. Vypadá to, že jde na nás docela. Dobrý, tak sype to krásně. Bum, beru. Meč, jdu se podívat znova. Potřebujeme spoustu diamantů. Dobrý, no tak to jsme jako asi trošku prohráli. Dobrý, utíkáme na střed. Dobrý, ten se s ním popere. Dobrý, to jsme utekli na špatnou stranu asi. Dobrý, tak to je asi jako konec. No tak jako úplně moc jsme si nezahráli.